vždycky docházelo k nějakému střetávání kultur, docházelo k tomu, že kultury, když se potkávaly, tak se vzájemně ovlivňovaly. Někdy to bylo v malém měřítku, někdy to bylo v měřítku podstatně větším. Většinou tedy v učebnicích dějepisu jsou zapsány ty události, když to bylo ve velkém měřítku. Už třeba ve 4. století před naším letopočtem, to je velmi známý Alexandr Makedonský, který měl tendence vytvořit celosvětovou říši, víceméně dobít svět. Hodnoty vzniklé vývojem různých civilizací jsou většinou obecně začleňovány do teoretické oblasti. Ale evropská kultura není jen teoretická. Na jejich poznaných principech je vystavěno mnoho hodnot, které jsou převáděny do praktického života. V kurzu se student seznámí nejen s běžnými pojmy, jako je zákon, zvyk a spravedlnost, ale také se jejich postupným vývojem. Součástí je též základní vysvětlení pojmu relativismus a hedonismus a seznámení se s problematikou systematického studia kulturních hodnot. Thank you.